Tohle video je na téma posvátné snění nebo taky odvážné snění, protože snění vyžaduje odvahu. A to je moje oblíbené téma, protože to je vlastně i v jádru té šamanské práce, protože šamani si uvědomují, že všechno kolem nás je fyzika a že i to naše myšlení je fyzika, že každá myšlenka ovlivňuje naši realitu, takže potom, když s tím pracujeme vědomně, tak vlastně šamani pracují tak, že si vysnívají svůj vlastní svět a potom ho manifestují do hmoty. A tím vlastně mají schopnost, možnost měnit tu realitu a i pomáhat druhým lidem. Jak to funguje v praxi, si musí asi vyzkoušet každý z nás potom osobně. Já vám moc doporučuji knížku od Alberta Violda Odvážné snění, ve které je popsaná ta podstata jak vlastně my si můžeme vysnít ten náš sen a vysnít tu naší realitu, až vlastně do toho momentu, kdy my cítíme, vnímáme, víme, že my jsme ta podstata a že my jsme ta příčina a že od toho, jak my se cítíme, jak my přemýšlíme, uh, jak, jakými máme emoce, takže od toho se odvíjí úplně veškerá ta naše tvorba a odvíjí se od toho i všechno to, co se nám potom zrcadlí v tom tnějším světě. Takže odvážné snění, to je úplně krásný téma. Ještě bych vám tady chtěla k tomu říct to, že my máme vždycky v životě dvě možnosti každý z nás, jo, a vesmír, tam nejsou žádné podmínky, jo, ta, ta univerzální podstata vesmíru, nebo univerzální inteligence Boha, ducha, jakkoliv si to chcete nazvat, tak to je láska. To je vlastně ta nejvyšší vibrace, ta je naprosto bezpodmínečná, to znamená, je to takové to ano. Ano na všechno. Ano na jakoukoliv zkušenost, kterou my si chceme prožít, zažít. Ano na jakoukoliv emoci. Ano, na jakoukoliv myšlenku, takže tady je potom důležité si vlastně vybírat to, co my jako říkáme a co si pro sebe vybíráme. Vždycky říkám i našim dětem: Dávejte si pozor na to, jak mluvíte, ale nejenom to, co vypouštíte z pusy, ale i jak mluvíte sami k sobě vzadu v té hlavě, protože vesmír na to, na všechno říká ano. A jestliže mi říkáme, hm, to se mi asi nepovede, nebo život je složité, je to těžký, uh, moje tělo je nemocný, nevím, jak z toho ven. Jo, to jsou všechno, já říkám i našim dětem, to jsou vlastně všechno takový zaklínadla. Takže když potom člověk opravdu už k tomu přistupuje jako vědomně, začne si uvědomovat, že každá ta myšlenka, každý slovo tvoří tak si potom velmi dáváme jako pozor, co vlastně ze sebe vyzařujeme, a co, co z nás vychází. No a to snění, to s tím souvisí, protože my si můžeme opravdu vybrat, Teda, pokud už si uvědomujeme, že si můžeme vybrat do té doby, pokud si to neuvědomujeme, tak nemáme volbu. Ale my si můžeme vybrat, buď si sníme a tvoříme nějaký svůj vlastní sen, nějakou svoji vlastní vizi. A zatím si jdeme, a to je potom ta naše převažující energie a vlastně i ten náš život a ta naše tvorba, ta vibrace. Ale pokud žádný takovýhle sen, vizi, Něco, za čím v tom životě my si kráčíme, to může být i pocit nějaký, jo třeba tak my jsme vlastně odsouzeni k tomu, abychom žili noční můru ostatních lidí. A to se potom taky i děje. A to je to, na čem já nejčastěji s váma, určitě víte, když ke mně přijdete na sezení, tak vlastně pracujeme na tomhle, že odendáváme z toho života ty noční můry, které nejsou naše, protože my jsme neměli dostatečně silný nějaký naše směřování, tak jsme vlastně přijali nějaké ty starosti, problémy... Uh, něco, co se nedaří nebo nelíbí ostatním lidem a stalo se to součástí našeho života, ale nemusí to tak být. My skutečně máme na výběr. Takže je to jenom na nás a na každém z nás. Jestli my si vytvoříme nějakou naši posvátnou vizi, uh, za tou si půjdeme a ta bude určovat to naše směřování, a nebo jestli budeme žít tu noční muru těch ostatních lidí vyberte si sami, je to na vás. Samozřejmě to znamená, že pokud my chceme jít za tím naším, tak my nejdřív potřebujeme nějak zjistit, co to je a potom potřebujeme úplně přenastavit naše myšlení, naše tělo a hlavně vytrénovat tu mysl tak, aby ona byla schopná tam ten směr udržet, i když všechno ostatní nás bude ze zvyku. Vlastně z té naší cesty, především hlavně na začátku. Odvádět, ale s tím vám kdykoliv ráda pomůžu. No a uh, potom vlastně ten náš život my už si můžeme tvořit s takovou jako lehkostí, hravostí, s grácí. Můžeme přijmout i veškeré bohatství, úspěch. A už v tom není taková ta nějaká tíha nebo něco, že se, že si to nezasloužíme, ale vlastně víme, že my jsme si to vytvořili a potom, když se s tím shledáme i v tom každodenním životě, tak je to vlastně taková, taková radost. A takový to uvědomění potom, že už všechny ty zdroje máme v sobě že my skutečně můžeme vytvořit úplně cokoliv, nepotřebujeme se obracet na nic vně, protože to můžeme vytvořit všechno zevnitř. Takže moc doporučuji knížku Odvážné snění od Alberta Violda tu si přečete, je naprosto srozumitelná, může ji číst podle mě úplně každý. No a ještě k tomu snění, vlastně k tomu, abychom měli nějaké to naše směřování, které je skutečně to naše, naše, pravdivé, každý má nějakou jinou tu vizi nebo jiný sen, tak je potřeba trochu víc jako poznat i sebe sama, a s tím vám taky ráda pomůžu. I teďka mám online kurz Self-Image, což s tím velmi souvisí. To je vlastně o tom vytvoření obrazu sebe sama a potom od té praktické aplikace do každodenního života. Souvisí to i s tou naší nějakou vizí. A nebuďme ve stínu nějakých kolektivních třeba problému, traumát nebo uh, ve stínu různých myšlenkových schémat uh, našich rodů. Nebuďme ani ve stínu našich rodičů, našich nějakých učitelů, našich guru. Uh, buďme uh, sami sobě tím světlem. Uh, asi každý na té svojí cestě potřebuje si projít tuhletu fázi, kdy je ve stínu, Ostatních lidí, aby právě si uvědomil, že už takhle dál žít nechce. Ale ten, kdo už vlastně ten stín v sobě nemá, tak ten nikdy nebude druhý lidi nějakým způsobem omezovat, nebude to jejich světlo se snažit nějak zastínit. Takže. Je potřeba si najít prostředí i lidi, kde ta naše energie může být opravdu autentická, kde my nemusíme nic skrývat, můžeme být plně ve své síle a může ta síla neustále vlastně expandovat, protože ta. Podstata vesmíru a i každé lidské bytosti je, je, ta expanze. Takže kdekoliv vy se vyskytujete, že nemůžete se přirozeně projevovat, nemůžete jako expandovat vlastně do toho plného potenciálu, tak vždycky tam ještě operuje ten, ten stín, který vás tam nikde nepouští. Jo? Ale s tím se dá taky krásně pracovat, možná i tímhletím uvědoměním, ale potom samozřejmě jsou na to i, uh, jsou na to i techniky. Takže nikdy nebuďte ve stínu nikoho, i kdo třeba vám říká, že vás něco učí, ale pak vám třeba řekne, že tady to už jako nemůžete, nebo tohle ne, potřebujete neustále jako expanzivně a vlastně exponenciálně růst a ten, kdo uh, je ve světle, jako by řeknu, taky už na té cestě toho růstu a, a, té expanze, tak ten poroste s vámi. Bez podmínek a bez nějakých... Jo, potom je to vlastně taková hrozně jednoduchá tvorba, protože tam nikde nejsou takový ty, ty, ty ostrý hrany. Jo, ale to samozřejmě k tomu cesta, ale především to první, jako dovolit si, Uh, ne, nezastiňovat se, ničím se nezastiňovat a nikým se nezastiňovat a prostě být v tom, v té svojí plné energii. A ještě potom jedno uvědomění, uh, vždycky v životě k nám všechno přichází cestou nejmenšího odporu, to je zákon, jak jsem říkala, všechno je to jako fyzika, uh, Jo, šamanismus i celý není nic jiného, než prostě fyzika, přesný souvislosti, všechno spolu souvisí, má to naprosto přesný jako řád zorganizovaný. Takže všechno k nám do toho života přichází cestou nejmenšího odporu. Pozorujte to ve svém životě, jo, a můžete hodně toho o sobě zjistit, Protože to, takto funguje ten zákon přitažlivosti, to je ta fyzika. Vždycky to přijde tou cestou nejmenšího odporu, aby se to mohlo zmanifestovat. To znamená, pokud my jsme zvyklí a jsme nastaveni na to, že uh, život je trápení, je to složitý, uh, nevím, jestli to zvládnu, uh, nemoci. Uh, Těžkosti, problémy, tak i veškeré ty naše nějaké uvědomění, nějaké další posuny, aha, momenty, k nám přicházejí právě skrz tyhle ty věci. Cesta nejmenšího odporu. Takže lidi si pak myslí, že život takový skutečně je, ale ono je to jenom ta, ta fyzika, že to, co my vysíláme, tak to se nám vrací. Jo. A tam pro nějaké uh, porozumění, pro nějaký posun, pro nějaký jako m, vyzrávání vnitřní té bytosti. Tam je vždycky potřeba takový ten moment, kdy m, chvíli tam přestane ta rezistence, kdy tam uh, není ten vzdor, kdy tam neustále neoperuje ta mysl, kdy tam neustále nejsou ty mentální procesy, jedině potom se tam může stát nějaký větší posun. Takže často se to právě děje lidem, kteří jsou zvyklí na ty nižší vibrace těch trápení, nemocí, že prostě je to vezme do nějakého opravdu extrémního diskomfortu, kdy ten člověk už nemá jinou možnost, než že se prostě vzdá a tam vlastně potom pomine ten odpor a ta změna se může uskutečnit. Ale co tím chci říct, není to špatně, je to prostě způsob. Jenom je to způsob učení a poznávání reality, ale lze se učit i přes radost. Pokud už potom se stane radost, láska, naší převažující vibrací, tak to naše učení se bude dít přes tyhle ty emoce a my můžeme růst a expanzivně růst a tvořit i v proudu toho dobrého. Jo, takže zase je to máme na výběr vždycky, ale chvilku trvá přenastavit to zvlášť, pokud to máme hodně do toho negativního jsme zvyklí se učit skrze to negativní, tak to přenastavit do toho pozitivního. A to souvisí i s tím odvážným sněním, že my si dovolíme, že ten život budeme prožívat jinak, že nahradíme nějaký to trápení něčím hezkým a že se i otevřeme tomu, budeme vlastně k dispozici tomu, aby k nám to hezký mohlo přicházet. Protože dokud já očekávám neustále to negativní a jsem vlastně na to nastavená, tak se mi to bude neustále dít. E, podívejte se tady i na video, jsem dávala e, už dřív rituál jasnovitce. E, to posvátné snění, Podvážné snění souvisí i s tím, jak my máme zapojený naše smysly, že je to nejenom tam mentální aktivita, ale je to napojený i vlastně na srdce. Do těla, to znamená, je to spojený i s tím prožitkem, i s tím, že já to cítím, že to vnímám v tom těle, že to vlastně potom jako stělesňuju a tím to můžu v té realitě mnohem líp vnímat. Tak a ten... Pokud se potom chceme v tom životě posunout uh, z toho prožívání vlastně um, přes to trápení, nějaký tyhle, ty, jo, lidi tomu někde říkají i lekce, takový ty bolestivý. Uh, pokud se chceme posunout do toho, že to budeme zažívat už skrze to dobrý, a toto bude ta naše cesta nejmenšího odporu, tak tam to samozřejmě vyžaduje jako vlastně takový lehce uh, nějaký kvantový posun, především v té vibraci. Ale moc ráda vám s tím pomůžu, protože to naladění do těch vyšších vibrací může být během jednoho sezení a vy pak budete mít jiné emoce, jiné myšlenky, vaše tělo se bude jinak cítit a to znamená, potom z toho kvantového pole k vám budou přicházet jiný výjemy, zážitky a ten váš život se začne automaticky jinak utvářet. Je to naprosto organická věc, ale pokud my jsme naučení být vlastně v, tý, v tom, řeknu, té noční můře toho, jak jsme si to prostě zvykli, tak e, těžko se dá vytvořit něco krásného. E, věnujte každý den alespoň chviličku nějakému svýmu posvátnému snu, abyste si uvědomili, co vlastně od života chcete, kam chcete kráčet. Vy si můžete vysnit přát úplně cokoliv. Potřebujete tomu věnovat každý den alespoň chvilku té vaší pozornosti. Jestli chcete, tak vás teďka naučím, jak to dělám já. Klidně si zavřete oči a úplně se uvolněte a představte si teďka na chviličku nějaký krásný místo, ve kterém je vám dobře. To může být nějaká místnost nebo může to být někde v přírodě. Můžete sedět venku jen tak třeba v trávě, nebo si sedněte do nějakého pohodlného křesla luxusního. Cokoliv je vám příjemný. A vytvořte si takové vlastně svoje vlastní místečko, nebo takový svůj vlastní pokojíček, ve kterým vy budete tvořit. A tohle to bude ten váš posvátný prostor té tvorby. A do toho se každý den, alespoň na chviličku, vraťte. Ideálně, kdy už jste vyrovnali a nějakým způsobem pročistili, vystředili vaší energii. Dávala jsem tady video Křišťálový chrám energetické obnovy, tak na to se podívejte. To si můžete krásně udělat předtím, jo. A nebo vlastně tu tvorbu můžete dělat i v tom křišťálovém chrámu. To funguje taky výborně. No a e, teďka zapomeňte úplně na všechno, co máte třeba za starosti, co jste zrovna teď řešili. Úplně uvolněte tu mysl a jenom si teďka dovolte tady v tom vašem prostředí, v tom vašem pokojičku, v téhle vaší místnosti, nebo kdekoliv jste, vytvořit cokoliv vy chcete. A, vy, a dovolte si vytvořit opravdu cokoliv. A pobuďte si chvíli s tím obrazem. Rozvíjejte tu vizi. Možná na začátku to nebudete vidět jasně, ani třeba nebudete vidět nic, ale stačí ten pocit. Stačí to, že vy to víte, že to je něco vašeho, že k tomu směřujete, jak se to cítí. A dovolte si, Tvořit, vytvořit nějaký krásné věci v tom vašem životě. A když do tohohle vašeho prostředí tvořivého přijdete každý den. A každý den tam něco takhle krásného vytvoříte ty vaší mysli. A pak budete mít dostatek disciplíny, že budete k tomu směřovat, budete si na to vzpomínat často tak se to stane potom časem převažujícím aspektem vašeho života. Převáží tyhle ty vaše sny a tahle ta vaše tvorba a to, co vy chcete vytvořit nad tím, nad tou noční můrou těch ostatních lidí, nad tím, co není vaše a bude se vám žít mnohem lehčej. Ale chce to se to naučit a dát si do toho, je to praxe, prostě jako všechno ostatní odvážné snění, jako všechno ostatní v šamanismu, ale i prostě v životě obecně je praxe. Takže jestliže já si chci vysnít nějaký svůj krásný život, tak to musím dělat. A potřebuji se do toho vracet často a potřebuji si to i upevňovat v tom těle a potřebu, potřebuji to potom aplikovat do té reality. To znamená být i otevřená a k dispozici těm komponentům, který ke mně přichází a který se mnou souzní. Takže to je takový tip pro vás. Vytvořte si nějakou krásnou vaší imaginární místnost nebo místo, kde budete každý den tvořit, kde se ponoříte do toho vašeho odvážného snění. Mějte odvahu snít, mějte odvahu dát čas a energii alespoň na chvilku denně do něčeho jiného, než jsou problémy, starosti a než je taková ta řeka toho, co teče v té společnosti. A mějte odvahu z toho vystoupit a vysnít si něco krásného pro sebe. Dám vám odkazy do komentáře, jednak na tu knížku a taky i na svůj kurz, ve kterém vás to moc ráda víc dohloubky naučím. A dejte mi vědět co jste si vysnili nebo o čem si sníte.